Zdar, tady Sparojda, vítám u dalšího videa streamu. Dneska to bude snad zase rychlý, možná, ale bude další trochu pokec, záleží, co budete říkat vy, třeba i mě, k tématu. Tohle je jedno z těch témat, který už jsem anoncoval předtím, že mám jako sepsaný, teď jsem si k tomu ještě trošku nějak víc připravil. Otestujeme si dneska ještě jeden nový obraz, co tady mám v OBSku připravený, takže snad bude všechno fungovat. Hele, tady ten chat nějak nefunguje, tenhle jeden. Jo. Bože, Vojta mi tam něco psal, čau Vojto, čau vy ostatní, vidím tady, že tři lidi už tady mám čekající, přitom byste měli být diváci, no nevím, snad to YouTube zaktualizuje. Si to ještě refreshnu. Právě sledují čtyři, tak výborně. Tak jo, takže téma je Čína, jak jsem říkal, všechno je připravený, tak se do toho můžeme pustit. Jak já jsem se k tomhle tématu dostal, zase tím, že sleduju dění, co se děje všude kolem a teďka, jak Zeman řešil pandu a u nás doma funguje jeden ze seriálů Krtek a panda. A tak, ale já mám k Číně i takový blížší vztah, co se týče toho, že co se týče mý nějaký duchovní cesty, sice jsem začínal v křesťanství a jakoby tam mám kořeny a hlásím se k ním, ale pak jsem se začal věnovat různým východním naukám, filozofiím a hodně mě oslovuje taoismus, což je vlastně čínská věc. Pak z toho vznikl buddhismus, teda z Indie, pak zase do Číny, ale ten zase přelezl i do Japonska, tak to tam mají celý rozlezlý. Myslím, že jsem dal do popisku videa něco o svém tetování. Tady to je. No, jste viděli jeden z mých hlásků, tak jste to viděli. Jakože mám čínský tetování, přitom je to japonský teda, ale aspoň to je taky vtipný popisek videa. Takže jakoby k Číně jako takový mám, dá se říct, pozitivní vztah, jo. Ale co se týče toho dění, co tam je teďka a jak to je s těma lidskýma právama, tak tam a teďka Zeman, jak je z té Číny natržený a teď ta zpráva BIS-ky a ještě vojenského zpravodajství, tak je to takový prostě ambivalentní, nebo jak je to slovo, jakoby schizofrenní trošku, protože z Číny jde vlastně trochu strach, ale zároveň mě osobně je obecně sympatická a jak nemám strach tak nějak z ničeho, tak vlastně na jednu stranu nemám nic proti tomu, že Čína takhle ruluje a funguje, prostě má na to právo, takhle se k tomu vyvinula, funguje jim to, mají svoje právo na takové své sebeurčení jako každý jiný prostě stát, země, velmoc, velmoc a tak. A právě Čína je i takový třetí člověk, to světlo, to je divný, třetí ne člověk, ale třetí entita, která se bude smát, co se týče souboje mezi vlastně Západem, NATO, USA a Ruskem, tak z toho tyhle dva se perou mezi sebou a Čína jako třetí se směje. Takže to je k úvodu. Co si dneska probereme? Mám tady čtyři odrážky, Zeman a Čína, BIS a špioni čínský. Pak Dan Přibáň, to je ten týpek, co jezdí s taxikama, teda s taxikama, s trabantama po světě. Tak vyšel s ním rozhovor na jednom webu, který byl hodně poučný, co se týče toho osobního skóre a tak, co se tam má jako fungovat, nefungovat, protože to je přímo osobitý svědectví, takže na ten článek se podíváme, ten je v popisku. A pak ještě, když bude čas, tak probereme Krtek a panda, což je, to jsem si nepřipravil, no možná až tak, pak se na to podívám ještě. Krtek a panda, což je seriál kreslený, který využívá českého Krtka a v kolaboraci vlastně s Čínou vznikl takovýhle seriál v CGI, jako v počítačové grafice, o příbězích Krtka a jeho kamaráda Pandy. A k tomu je, co můžu říct, jakožto rodič dvou malých dětí, který to sledují. Tak jo, takže se vrhneme na tu první věc, nemám připravený ještě nějaký rychlej přechod, tak to nebudu řešit. To asi spoknu toho Zemana, BIS, špiony a tak. Protože, jak asi víte, tak teďka vyšly nějaký ty veřejné zprávy výroční, co vydávají ty naše tajné služby. A to se jako vždy tam bylo zmíněné to, jak Rusko a Čína hlavně, jak prostě podnikají tady nějaký akce, který mají tady nějaký podvratné cíle,
Rusko, že má za cíl narušit Evropskou unii a NATO tím, že bude prostě dělat chaos v těch členských státech. Pak je takový ten problém, že to ruská ambasáda je tady jakoby velká, ale to je Rusko, to není Čína. Ale byly tam jmenovaní i ty čínský agenti, kteří jsou tím, jako ta Čína je tím taky vlastně pověstná, že expanduje na mnoha frontách a jedna z těch front je i právě ta špionážní a kyberšpionáž a tak. Tam k tomu, co bych tomu asi řekl, no. Ty jo, vlastně, no ty jo. Tohle kdybych teď vydal, jak už to střihnu asi a tohle pasáž bych zrušil. Ale jde spíš o to, že to je jedna ta část, který prostě fakt je jakoby nějaký strach. Hlavně z toho, jak oni, jak ta Čína údajně, teda pokud budeme věřit těm našim informacím, jo, kdyby tady byl nějaký obhájce Číny, tak řekne, že to je zase naše západní propaganda. Ale oni vlastně do toho, je jasný, že jdou prostě do toho naplno, protože prostě jsou známí ty příběhy o tom, jak prostě kradou technologie, ať už veřejně, nebo k technologii a celkově patenty a tak, ať už to dělají veřejně, oděvní značky Adidas a podobně, ale i prostě fejky reálných značek, akorát se fejkově vyrábí v Číně, nebo fejkově, no tak aspoň to můžu říct něco konkrétního. Ale co se týče špionáže v rámci prostě elektronických zařízení, Huawei a tak, jo, když si vzpomenu na svoji první práci, tak tam reálně už taky si třeba šéfová kupovala prostě nějaký modem k notebooku, tak to bylo prostě Huawei a už tehdy, a to už je dost dlouho, tyjo, to je 2006 třeba, 5, tak už tehdy se o Huawei jakoby mluvilo o tom, že v tom má prostě čínský stát a že tam skrz to může být probíhat nějaká špionáž a tak. Ale co se týče, co pak krádež technologií, mě spíš to je krádež orgánů, no tyjo. Jupe Jones, čau. Kouknem na chat. Vy na Slovensku vystili jedného ruského diplomata oficiálně jako špiona. Takže vy jste na Slovensku vyhostili jednoho ruského diplomata. No jasně, no. To by my bychom měli udělat taky, ale to tady nebudu řešit. Ale krádež orgánů, to je prostě další věc. Možná se k tomu dostaneme, až budeme toho přibánět. Ale chtěl jsem říct, jo, s těma oděvama. To byla taková zajímavá věc, co jsem jakoby nevěděl, jo. Takový to, jak se říká, že vlastně Číňani, že dělají, jakoby, že kradou ty oděvní značky, respektive, že pak prodávají někde na tržnicích, se prodávají prostě jakoby originál oblečení těch světových značek, akorát za nižší ceny. Tak jsem si vždycky asi myslel, že to je prostě jakoby fake, nebo že to je nějak podvratně udělaný. A že to je že právě používají ty Adidas jména, takový jakoby zkomoleniny, aby to nebylo přímo jakoby to stejné jméno. Ale reálně funguje i to, že vlastně jak jsou firmy, které si nechávají šít věci v Číně, ty světové, teďka už to možná dělají někde v Bangladeši a tak je to taky pár let zpátky. Tak to reálně bylo tak, že vlastně jste si nechali v Číně udělat nějaké oblečení a nechali jste si udělat třeba 1000 kalhot, a oni reálně ušili prostě v rámci té technologie, v rámci toho brandu ušili 2000 kalhot tomu, kdo si to objednal, 1000 a tu druhou tisícovku pustili prostě na černý trh. Jo. Tohle mi říkal přímo týpek co z firmy, co si tam nechávala šít nějaké oblečení. Tak to mě celkem překvapilo, že to tam takhle fungovalo. No. Ale z tohohle hlediska já třeba osobně teda, když se vrátím k těm zprávám těch tajných služeb, tak vlastně tomu věřím. Zároveň ale vnímám takový ty komentáře typu, tyjo, my jsme tady malá Česká republika a že zrovna na nás se zasednou prostě ty největší velmoci světový a co tady jakoby vidějí, no. Ale vidějí tady třeba Zemana a tak, jo. Takže to se k tomu můžeme dostat. Ještě teďka přejít k tomu Zemanovi. Protože ten je taky známý tím, jak tam hodně jezdí. A jak se tam jakoby vzhlíží. A mě třeba osobně taky nevadí, že se jezdí do Číny, stejně jako mě nevadí, že se jezdí do Ruska, nevadí mi ani ta ekonomická diplomacie, jakože čistě pragmaticky se veme prostě letadlo, nacpe se podnikatelema a ty se tam vyvezou, aby udělal nějaký biznis a takový to, ta scénka s tím Kellnerem, s PPFkou, jak se vyfotil s čínským prezidentem, že tam chce expandovat s home creditem, tak to mně přijde jakoby prostě jako v pohodě, jo. Je to prostě s ohledem na to, jak ta Čína funguje. A Kellner je prostě takovýhle brutální biznismen, že ví prostě, jak to má dělat, dokáže si to zařídit i se Zemanem, pak ho odveze ve svém soukromém letadle,
Takže jako why not, no. Jako proti tomu asi úplně nic nemám. Ale zároveň s tím takovou tu sluníčkářskou havloidní linku, s tím důrazem na lidský práva a na to, že by to měly být témata, které prostě z toho diskurzu nevypadnou. Jo. A to samé se týče Tibetu, stejně tak mě vadilo, když tady byl ten čínský prezident, jak prostě byly perzekuovaný ty protestující proti těm Číňanům. Jo, i když to byly takový spíš mírnější incidenty, ale jak o nich přišlo prostě jednotlivé svědectví, že třeba ty policajti jak naběhli někde a chtěli, aby strhli vlastně z okna nějakou vlajku Tibetu a to okno bylo naproti hotelu, kde ten prezident byl. A důvod byl, že prostě že to je kvůli tomu, že se za to může schovávat nějaký sniper, jo, ale přitom prostě okolní okna byly prostě taky zabarikádovaný, nikdo to neřešil a tak. No, nebo to mlácení demonstrantů jinýma Číňanama, to jsou všechno prostě problémy, které mě jakoby vadí. Jo. Takže biznis, diplomacie, klidně ekonomická, ale se vším všudy, jo, a nehrbit se prostě a jdu přesně s tou linkou, jak se tehdy kritizovalo to společné vyjádření těch ústavních představitelů a tak. No. A to souvisí trošku i s další věcí s pandou. To taky teď proběhlo ve zprávách, to jste možná chytli, že vlastně se i nějakou dobu zpátky řešilo to, že by nám Čína mohla půjčit pandu do pražský zoologický. Jo, a s těma pandama to Čína fakt dělá totálně prostě pragmaticky, že ty pandy jenom půjčuje vždycky na omezený čas a dělá to v rámci téhle svý jakoby kulturní diplomacie, v rámci nějakého, ne ani tak uplácení, ale prostě takových protislužeb, vy budete na nás hodný, vy uznáte naší územní svrchovanost a kdo ví co. A my vám za to půjčíme pandu, můžou se rozmnožovat jenom prostě v Číně a je k tomu spousta dalších podmínek, jak ta panda musí být ubytovaná. A ta pražská zoologická se pak na to chystala, Krnáčová ji tam chtěla dostat, ale nakonec to dopadlo tak, že Zeman o tu pandu ani nepožádal. Takže to nakonec jako nedopadne. Jo. A to samozřejmě je za mě úplně super věc, protože je to zbytečný, proč? Je to zaslezení do zadku Číně, je to drahý a zároveň to byly k tomu dobrý komentáře, že kdyby to ta zoologická udělala, tak prostě pak natvrdo potvrdí to, že ty zoologické jsou jenom prostě čistý biznis na to, aby dostávali z lidí peníze a že nejde o nějakou ochranu zvířat, protože ta panda je přesně úplně symbol týhletý jakoby komerce a úplně to využívání těch zvířat za úplně jinýma účelama. Takže dejme tomu, že z té Číny jde strach, i co se týče ať už těch špionů, anebo toho nějakého potlačování těch lidských práv, nebo to, jak zacházejí s Tibeťanama, nebo s dalšíma menšinama, k tomu se dostaneme. Ale další věc je, z čeho jde fakt asi strach a obava, je z toho rozvoje těch špehovacích technologií, co tam mají. Jo. A hodně se mluví o tom osobním skóre. To teďka taky probíhalo, byly o tom nějaký články, podrobnější reportáže, jak to celý funguje. A tady mě zaujal právě ten článek, ten rozhovor s Danem Přibáněm, takže na ten se podíváme. A tam jsou jakoby dobrý detaily a odkaz je když tak i v popisku. Takže já si přepnu na browser view, bude tam i chat, ale já ho neuvidím, protože nemám dvě obrazovky. Jo, já bych to mohl udělat vlastně, protože jo, tak. Tak doufám, že vidíte, když tak potvrďte do chatu. Takže tady máme článek na svět-chytře.cz, neznám ten web. Chytl jsem to někdy tehdy na Facebooku, teď jsem si to vyhledal. A Dan Přibáň teďka asi zpracovává právě film dokument o tom, jak byli v Číně s těma trabantama a mají tam i nějaký další auta, koukám, tady je pěkná fotka. A tady je právě rozhovor o těch technologických věcech, co tam jsou. Tady na začátku řešejí to, jak se to podobá. Jo, takhle. Oni byli v provincii Xinjiang, nevím, jestli byli dál, ale baví se o té provincii Xinjiang, což je provincie, tady to mám na Wikipedii, úplně takhle na severozápadě, je to autonomní oblast. A známá tato oblast je tím, že tam žijou ty Ujgurové, ty muslimové, ta muslimská menšina, která je pod hodně velkým tlakem, to si ještě dozvíme v tom článku.
Skoro tři čaty. Co vidíte víc četů, než by mělo být? No a když tam přepnu, tak to neuvidím, co? No a dobrý. Funguje to. Tak, teď si to můžeme přiblížit, stejně tady jsou reklamy. Takže je to ta provincie Sitiang. Tady se baví o tom, že to přirovnávají k Minority Report. Jo, a ten Přibáň říká, že to spíš připomíná Half-Life, kde vlastně ta budoucnost byla úplně jakoby dystopická, kde vlastně ta kontrola byla vyloženě k té kontrole lidí, jo, k tomu Minority Report. Tam to je o nějaký pozitivní myšlence, která se pak zvrhla. Já jsem ten film teda neviděl, jo, sorry. Tohle jsem jako loser takový. Tak, a tady právě řeší, jak se projevuje v praxi to, že tam je ta technologická kontrola. Jo. Tady se mluví o tom osobním skóre, což je všechno, co děláš od práce přes dopravní přestupky až po chování na internetu, se ti zapisuje do osobní karty a podle toho se ti různě přiznávají nebo upírají práva. To je to, co známe. Tady ale doplňuje dobrý detaily, kdo má špatný skóre, nemůže třeba cestovat letadlem. A v tom Xinjiangu tam to právě je zaměřený hodně na ty Ujgury, který mají zakázaný se projevovat jakkoliv etnicky, takže mezi prohřešky patří třeba to, že nosí hodinky na pravý ruce, místo asi na levý, což se považuje za odboj proti systému. Nošení plnovousu se zakazuje, což je prostě muslimská věc, jak prase, ale to tam je prostě zakázaný. Takže stačí, aby takovýhle detaily stačí, aby skončili prostě v převýchovném táboře, kterých tam je spousta, podle satelitních fotek jsou v nich uzavřené stovky tisíc lidí. Oficiálně se tomu říká chodit do školy. Prakticky každá rodina tam v takovém lágru někoho má. Tady se baví o té moderní technice, jakou roli v tom hraje ta moderní technika. Tady mluví o hlavně o všude přítomných kamerách, což samozřejmě není novinka, ale tam jsou fakt všude. Na silnicích, na 120 kilometrech mezi hranicí a prvním městem byla kamerová brána na každém kilometru, doslova na každém. A kromě těch kamer, tam jsou i takovýhle brutální vlastně stavby, což jsou rentgeny na auta. Prostě tam vyjedete s autem a udělá to screenshot celého auta. Tady to píše obří skenery na auta a když už tam nebyl ten obří skener, tak aspoň to byla nějaká budka, ale kde ti stejně v high definition kvalitě vyfotili prostě předek, zadek auta a tak. Tady pak dobře mluví o tom, že ten psychologický tlak, že tam je velký jako psychologický nátlak, protože ta Čína se netají tím, že fakt tě takhle sleduje. Jo, a dává to prostě najevo, aby se cítil pod tímhletím tlakem. Kamery měří rychlost, takže Číňani tam hystericky zpomalujou, ale zároveň třeba v noci ty kamery každé auto fotí s bleskem, takže vlastně když v noci jedeš, tak ti to úplně ozáří, takže to je i nebezpečný. Ale ty už stejně víš, že tam jsou, tak asi si dáváš pozor. Pak tady je dobrá fotka, tohle je benzínka, o tom tam taky mluví, že vlastně když chcete jít na benzínku, tak tam je prostě jsou takové brutální zátarasy. A vlastně můžeš na tu benzínku vjet, když máš speciální občanku s čipem. A to mají jenom vlastně ty občani místní, takže když tam chceš jít jako, co jste tam ukazovali vy, když nemáte čínské občanky. Takže když tam chceš jít jako cizinec, tak musíš mít sebou prostě nějakého Číňana, která tě tam pustí. O cizinci tam sami vůbec nemají možnost natankovat, musíš mít čínského průvodce. Tady je dobrá poznámka o policajtech, že oni vlastně nemají pistole, ale mají tyhle ty kopí a štíty a vlastně ty štíty i kopí jsou nabitý elektřinou. Takže vlastně ať už tě píchnou nebo se dotkneš toho štítu, tak dostaneš prostě elektrickou ránu. Tady říká, jo, fakt jak ve filmu Středověk křížený s budoucností. A tady píše, jo, že je pravda, že dokud posloucháš rozkazy na slovo, chovají se nesmírně slušně. To je právě takový to strašidelný na té Číně, jo, že když prostě jdeš s davem, když se nevybočuješ z těch požadavků, co po tobě ta strana chce, tak máš jakoby v pohodě život. Jo. To je i takový trochu podobný tomu taoismu, když člověk pluje v proudu Tao, je v nějakým harmonickým jakoby proudu nastavení a nevybočuje do nějakých extrémů, tak se mu dějou jenom příjemné věci, ale jakmile začínáte šlapat trochu z té cesty, tak ten svět vám to začíná vracet a vám se začínají dít třeba nějaké nepříjemnosti a tak. Jo. Takže tady je to přenesené do toho reálného života prostě těch občanů, že jakmile jsi v pohodě, tak i ty policajti jsou v pohodě. Ale nechci si ani představovat, co by se strhlo, kdyby dělal něco proti jejich vůli, nebo kdyby dostali povel, že se mají chovat jinak než slušně. No, ty policajti budou asi taky vycvičení. Člověk si říká, jak asi zpracovávají ty všechny data. To je určitě velká věc. Jo, že
že těch kamer tam je prostě tolik, že kdyby to chtěli reálně nějak zpracovat, tak ty data tam jsou obří. Já si spíš osobně říkám, že spíš kdo ty data vyhodnocuje. Určitě to dělají počítače, umělá inteligence, ale reálně tam nad tím musí pracovat i nějaký lidi. To je prostě obrovský biznis. Ale ten státní režim v té Číně, centralizovaný, ten musí být tak jako výkonný, tak nepředstavitelně funkční, že tam asi tohle dokážou. Jako nedivil bych se, kdyby to prostě dokázali zpracovávat. Soukromí tam neexistuje, dokonce lidé dostali příkaz na instalovat si sledovací software do vlastních mobilů. Říkají tomu web cleansing, webová čistka, orwellovsky. Zase, jo, že dávají na odiv to, že tě sledují. A potom vlastně, když ty Číny vjeli do Kyrgyzstánu, kde je taky slušná úroveň buzerace píše, tak vlastně tam se cítili naprosto, naprosto svobodně. Na konci, abychom to vyvážili, nějaké příjemné zážitky, že je Čína technologická velmoc, jestli se tam dá něco zažít, tak tady říká o tom, jak tam jsou geniální silnice, že jsou kvalitní prostě dálnice. Jo, ale i další silnice, že to je prostě úplný luxus. Stejně tak příjemně překvapila úroveň elektromobility, že elektrické auta a motorky tam jsou naprosto normální, což by mělo řešit i problémy s ovzduším, které jsou v Číně taky velký, ta ekologie je tam hodně problematická. Jo, ale tohle mě třeba překvapilo, jo, že já třeba tady u nás jakoby docela vyhlížím ten rozkvět těch elektrických aut, když vím, jaké jsou s nimi problémy, že prostě nejsou ekologický na výrobu, ty baterky jsou prostě taky vyčerpávají zdroje, jako je lithium a tak. Ale vidím tam prostě velké výhody, i co se týče pak toho sdílení a nějaký auto, který slouží vlastně jako akumulátor do chytrých sítí. Místo toho, abyste měli nějakou baterku doma, do které vám solární panely pouští elektřinu, tak se to může pouštět rovnou do toho auta. Chybí mi tu Izák při kritice Číny. Jo, Izák je dobrý, takový jakoby zastánce, ne? Myslím, když si pamatuju si nějaký ten stream Pavlův, kde to řešili. Ten snad měl i nějakou tu Číňanku, jako kamarádku. Ale jo, že říkám, jo, že mě překvapila že tam je ta úroveň těch elektrických aut a i motorek, a to bych tady chtěl taky, jo, já už se přepnu. Všechny ty technologické věci, které ta Čína jakoby produkuje, tak mě to baví z tohohle hlediska, že jsem prostě fakt fanoušek všech těch technologií, jo. A ani nemám zase takový obavy z toho velkého bratra nebo z toho osobního skóre, nebo obavy. Jo, já nevím, jestli ten svět k tomu spěje, tak tomu hold spěje, jo, ani stejně se tomu nějak jako nevyhneme. Já ani tolik neřeším svoji anonymitu na internetu, točím takhle videa, ale obecně mám všude stejnou přezdívku. Fotky dáváme na internet, potom jsem taky točil video, fotky dětí a tak, takže jako s tím ten problém nemám, jo. Stejně tak se nebojím, já nevím, umělé inteligence, kterou ta Čína taky jako by rozvíjí hodně. Jo, ale proto si zase myslím, že bychom my do toho měli taky, bo my, Západ do toho měl silně investovat, protože když my nebudeme do těch věcí investovat, tak to Čína nám v tomhle všem teče a už utíká. Jo. Právě vlastně ten článek, když tak se přečtěte, teda fakt popisku do detailu, tak fakt v tomhle tom mě otevřel dost oči, jak jsou fakt jako napřed. A to je fakt, to mě zaujalo hodně. No. Tak jo, to celé to je rychle, takže se dostanu k poslednímu tématu, krtek a panda. Já to zkusím tady najít. Nevím, jestli jste to někdy viděli. Jak to vypadá. Já nevím, jestli nedostanu pak nějaký strike, ale on ten krtek a panda je... On je ten krtek a panda prostě i zadarmo na YouTube, protože to je zase v rámci prostě propagandy, jo. Takže se jako nedivte, že to takhle jako zadarmo je. Já už to tady mám, přeskočíme reklamu. Zvuk asi nebudu pouštět. Jo, takže tady vidíte znělku Krtek a Panda. Nevím, jestli to někdy viděli, když se o tom tehdy mluvilo, protože ty majitelé těch práv na Krtka ho takhle prodali, myslím, Číňanům, nebo Číňani ho koupili a v rámci týhletý našího sdílení těch kultur, což ta Čína je na to dobrá, na to vyvážení toho svého kultury, to je v rámci jejich prostě strategie, jak takhle expandovat obchodně, kulturně, staví se ty čínský centra, čínská medicína se propaguje a tak. Tady cvičej tajči zrovna. Tak.
tak vzniklo se tohle a hned se to kritizovalo, protože to nemá takovou tu poetiku toho starého Krtečka, třeba ten Krtek tady mluví, je to ta počítačová grafika, která je taková ne třeba úplně dokonalá. A celkově ty příběhy jsou takový, je to prostě takový jakoby civilní, jo. Ale já už se přepnu, na sebe můžu koukat. Ale jako ten můj názor na to, na tenhle ten seriál, já ho mám prostě rád, jo. Protože se to vrací k tomu, co jsem říkal na úvodu, že obecně ta Čína se mi líbí, co se týče z toho nějakého duchovního hlediska a tak. A to v tom seriálu je trochu vidět, jak jste viděli ty znělku, tak tam prostě proběhlo yin a yang a cvičili tam to tai chi. Takže to zase naráží na tyhle ty věci. A já třeba, my máme po baráku taky, tam máme takový jeden magnetek, kde je yin a yang a vždycky, když na to děti koukají, tak říkám, to je yin a yang. A máme tam knížku o Tao, tak říkám, tohle je Tao a mluvím o těchto věcech. Spíš o tom mluvím víc, než já nevím, o Bibli, o Ježíšovi a tak, taky Bible tam mám doma. Ale o tom jsem nikdy nemluvil, takže říkám tyhle ty věci a ty děti s tím jako nějak tak vyrůstají. Pak to vidí v tomhle seriálu a mi se líbí, že jakoby je to právě něco, co takhle znovu vidějí a tím spíš to na ně nějakým způsobem zapůsobí. Jo. Způsobem. Ale třeba je i vtipná ta úvodní písnička, kterou jste teda neslyšeli, to se již tak najděte, která je taková celkem chytlavá, i když ten český text je takový trochu na sílu. Ale zase, jo, jak na to koukají děti, nebo hlavně mladší prcek, toho to teďka baví, že si furt pouští tu znělku dokola, že umí na numpadu zmáčknout nulu, ať mu to znova to vyrovná od začátku. Takže pak mu to zaspíváte a on je prostě rád, protože to je něco, co zná. Takže když mu to zpíváte, tak z toho má srandu, směje se a tak. Ale teďka třeba mi nedávno psala žena po Skypeu, že koukali na nějaký jeden díl a tam prostě se fakt řeší jako dobrý témata. Je to prostě moderní pohádka a ty děti jakoby z toho mají načerpat asi nějaký jako vzorce chování. A byl tam třeba díl o tom, že tam našli nějakou černobílou kočičku, která byla nešťastná z toho, že je černobílá a všichni si z ní dělají srandu. A ten krtek s pandou ji najdou a pak tam vlastně udělali party pro ostatní zvířátka z té džungle, protože krtek je jakoby v Číně vlastně. O tom je ten příběh, že odletí do Číny. Tak udělali party pro tu kočičku, že se všichni namalujou na černobílý, červenobílý, ne, černobílý, jo. Aby jí udělali vlastně dobře, tak ona se tak jako uklidní. Ale pak se zase vlastně se sebe smejou tu barvu, ona pozná, že to jsou ty její kamarádi a vlastně jí vysvětlují, že vidíš, my jsme prostě pořád stejný, jsme tvoji kamarádi, i když jsme prostě černobílí nebo jinak barevný. A že to je prostě úplně jedno a přímo jí tam i říkají, že hlavně musíš mít ráda sama sebe, nebo jestli chceš, aby ti ostatní brali, tak musíš mít hlavně ráda sama sebe. Co říká žebro? Nevím. Slyšíte mě snad ještě furt dál? Jo, tady mi to bliká, že jo. Takže tam jsou prostě takový jakoby poselství, který jakoby jsou prostě pro ty děti podle mě dobrý, jo. A ty témata tam jsou prostě jakoby v pohodě. Je to prostě třeba přízemní si řeknete, není to tak jakoby intelektuálně prostě nabíjející, jak ten původní krtek, ten kreslený, který má prostě takový jako nějaký umělečtější možná přesah, nevím, mě to nikdy moc krtek nebavil, jo, nemám k tomu nějaký super vztah, když věci s krtečkem jsou strašně jakoby prosazovaný, je to prostě z komerce. Jo, ale tyhle ty přízemní věci, tak jsou to taky jakoby přízemní, ale prostě těm dětem se to pak líbí, i ta animace je dobře dělaná, já znám i jiný dětský seriály, které jsou třeba i na YouTube, a ty jsou některé třeba brutální, jakoby, co se týče nějakých jakoby, mlácení, něco jak to Jerry třeba, ale drsnější, nebo jsou taky různý nesmyslný, nebo jsou kupec dalších videí pro děti, které jsou prostě, mám s nimi větší mnohem problém, než tady s Krtkem a Pandou, který sice šlape po tom odkazu toho Zdenka Millera, který je o tom, že vlezeme Číně do zadku prostě s Krtečkem. Jo, ale ve skutečnosti, když si odmyslím všechny tyhle ty jako nánosy, politicko, něco, mediální, tak je to prostě úplně dost pěkná jakoby pohádka, která je zadarmo na YouTube a můžete ji pustit svým dětem a tak. Jo. Takže kdybyste to někdy řešili i s dětma, tak tomu dejte k tomu klidně šanci. Tak jo, to je tak nějak všechno, co jsem si připravil, chtěl jsem k tomu říct, snad to dávalo nějak hlavu a patu, sorry za nějaký takový ty prostoje, které jsou pro ten stream asi takový typičtější. Přece jenom mluvím rychleji, než třeba nějaký jiný streameři, tak aspoň, že tak. Pokud k tomu máte ještě něco říct, tomhle tématu, tak klidně řekněte. Já se tady mrknu, kolik vás je, 13 nakonec. Takže super, už tam mám i dva lajky. Takže pokud pak budete koukat na tohle video a dokoukáte ho až sem, abyste slyšeli tuhle moji výzvu, tak určitě můžete dát like, pokud se vám to líbilo. A
Napište mi komentář klidně k tématu, tam to můžeme doprobrat. Doufám, že to nebude zase tak rozjetá diskuze jako u nějakých témat typu Babiš nebo Ruskou Ukrajina. Teď to, ten stream, co jsem točil na Ruskou Ukrajinu, to už má přes 1000 views teďka a furt tam lezou nějaký kremloboti a tak. Ale jo, tak jako v pohodě. I pro ně to dělám, takže tak. Vidím, že k tématu moc nic neříkáte. Hele, teď mě někdo ubral like, teď tam byli dva, nechte toho. Ty jo, to vám vadí, že takhle škemrám, jo. To ještě neškemrám o donaty, tak jako buďte v klidu. Tak jo, takže už to teda opravdu končíme. Díky za to, že jste teda tady byli, za takový malinký pokec. Snad už někdy vymyslím nějaký téma, kdy pokecáme trochu víc, nebo nějaký další stream. Ale můžeme to doprobrat v komentářích. A uvidíme se u dalšího videa či streamu, který bude kdo ví kdy a tentokrát i kdo ví o čem, protože už tématami došly nějaký jedno, co jsem měl, tak to asi zahodím, to nemám k tomu moc co říct. Takže jo, takže se mějte a uvidíme se. Čau.